ještě než zaspívá, dovolte, abych pozval naše další hosty, kterými jsou The Roosters. Tak pánové, někdo se posaďte prosím sem a ostatní přijměte místo na schodech. Kdo pak se tady posadí? Vy? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste pan na svetr? No to jsem já. Ano, vy máte zvláštní jméno na svetr? Ale píše se to NASS2VETTR. Ale vy se to krásně pamatujete, to je dobrý. Ne, tak já na tím, že jste na svetr nebo na triko, nebo tak to je takový normál. Na mikinu, slyším to pořád. Ale tak měli bychom říct, že Roosters je vlastně burleskní skupina. Ano. Která, já bych řekl, že to je taky taková odpověď ženám burleskám. Takhle, jednu věc vám musím říct. Z téhle strany to představení není šťastný. Jak je to možný? Chvílema jsem měl pocit, že jsem u vodu, jako, ale... Děkuju vám tady za dárky, co jste mi tady máte náš Rooster Starter Pack.
Startupek? Startupek. Co pak, jo, takhle tady mám. Aha, růste startup. No a ještě mě řekněte, vy si to sami nacvičujete, nebo máte někoho, kdo to s váma dělá, nebo to si tak vždycky rozložíte? Dám tady slovo. Tak vlastně všechno je to moje práce. Ne, jo. Tohle to, ano. Vy jste to i vymyslel? Ano. Prostě, co vás tomu vedlo? Co mě k tomu vedlo? Vedla mě k tomu myšlenka, co budu dělat, až skončím s profesionální kariérou v divadle, jako tanečník. Tak jsem si říkal, že se svými kolegy založím kabaret, což se stalo. A spousta lidí mi teďkom říká, že jsme vyměnili tyč za tyč. Ale je to takový prostě taky řemeslo a... No je. A dokonce je to kus takový, bych řekl, emancipace mužský. V tomhle oboru burlesce chlapi mají strašně slabý zastoupení. U nás určitě. Že jo? Což je škoda, jo? Ve světě to opravdu jede a tady ještě ne. Tady ale ještě... my jsme rádi, že jsme první, takže... No ne, ale tak ona pak je ještě ta vyšší kategorie, to je mužský striptease, už to už je jiný kafe. Ale i tak je toho v Česku daleko míň asi než ve světě, ne? Určitě. Že jo? Určitě. Zase ale kdo to teďko chytnete na tom vydělá, protože ty ženy jsou vyhladovělí. To nevím, ale je to možné. Vidíte. Já ne, stají zářila jak monstrance, když poskakovali, ale... A teď budeš říkat, já ne, jako... Když jsi se chvíli neovládala, měla si vidět, jak jsi zářila. Tady zadky před tebou a vlas úplně v oparu, no. Ale tak druhá věc je to taková delikátní disciplína, která stačí málo a... Může to být taksi nevkusný, ale tak vy to zatím držíte na takový úrovni show businessu, že to je vystoupení, no tak proč ne, ne? Nebo nemáte s tím doma problém třeba? Co vaše partnerky? Žádný problém. Žádný. Spíš naopak. Spíš naopak? To si nevím představit. No. Jak se to projevuje? Jakože přijde partnerka rozpálená z vašeho představení? Jste to slyšel? To mluví samo za sebe, ne? To byla ona? To byla ona. Tak už vím, proč vy to děláte, ale... Ne, tak a co vy, pánové, máte podobný dojem? Jo. Čili vy to vlastně děláte kvůli tomu, co je doma, ne? No to ani ne, my to děláme, protože nás to baví, pane Baví, Kouzi. Jo. No a teďko je vás kolik teda? 3, 6, 8? To je docela dost, jako když se organizují zájezdy nebo něco, ne? No Michal to má těžký, no. No. A vy vystupujete kde, když... Kromě toho, že si vás objednají do nějakých těch, tak v divadle někde nebo... Vystupujeme v divadlech, v kulturních domech. Všude. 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 No a když se vás pozve soukromník, už jste to dělali někdy? Dělali, no. Naposledy jsme dělali akce na trávě. A kdo si vás objednal? Jako nemyslím, abyste říkali jméno, ale... No dámy si nás objednali, že? Dámy, jo? No na jednu rozlučku se svobodou. Cože? Na rozlučku se svobodou? Dáma, jo? No, no. Oni už se loučejí se svobodou ženský. No jo, no. Žádnou svobodu nikdy neměli, tak co se s ní loučejí? A počkejte, to bylo na zahradě někde? To bylo na zahradě, no. A si vás objednala paní, jo? Nebo mladá se? Objednala jsem s paní. Mladá já jsem se jí vlastně ptal, co kdyby náhodou pršelo, tak ať nám domluví nějaký prostor jako uvnitř té chaty, že jo? No. On říká, ne, není problém, jasně, máme prostory. Nebyl. No, pak se na ten podíval, samozřejmě to je, tam by se nemohli vystupovat, že jo? Tak měla štěstí, že vlastně nepršelo, no. Ale i tak a ona pozvala mrholilo. Kamarádky ještě? No, pozvala kamarádky, bylo jsem si 25-30, nevím, plus 25-30 kamarády? No. A vy jste se s nima loučili s jejich svobodou. Pane Krauzi, to je umění. Hele, tak já bych mohl někdy na záskok u vás. Takhle, když bude loučení se svobodou, tak zavolejte. Já tam přednesu nějakou báseň na rozloučeno. I to je možnost. A teda řeknu jich v trenkách samozřejmě. Bych nevypadal jako nějaký oblečený hovado, že jo? Chcete půjčit cylindr? To bych taky mohl. Pane Krauzi, chcete půjčit cylindr? Co jestli chci půjčit? Chcete půjčit cylindr třeba? Ne, cylindr ne. Já jsem slyšel slipy, už jsem si úplně viděl. Ne, nepůjdeš vás. No tak... nemáte pocit, že tady vlastně jste objevili takovou zapomenutou oblast trošku? No, tak možný to je.
Ne, možný to je. To tu to ví, co? Pane André, my jsme první český pánský kabaret. Tak, tak to první tam má svoje, svůj název? No ne, tak je, je pravda, že asi první jste, že jo? A druhá věc je, že on tady na to nikdo nemyslel, že ty ženy jsou o tohle ochuzený. No, Michal to dobře myslel. A když takhle děláte rozlučku se Svobodou, tak to bylo na 4 hodiny, nebo? Zhruba půl hodina celkem. No, tam jsme to varili na 25 minut plus, no. A pak? A pak se dáme kafe a jdem dom. No. Pak si dáte kafe a ráno dom, jo? Ne všichni můžeme domů až ráno. Pardon? Ne všichni můžeme domů až ráno. Ne, to vůbec už, no, to je citlivá věc pro ty vaše partnerky teda, že jo? Není? Tak oni jsou pyšní, že mají doma takový kohouty. Přesně. Že jo? Co dokonce se můžou tady. No a máte koncept, jako, jak to rozvíjet dál? Určitě. Jo. Zatím jsme v prvním dílu, když v mé hlavě už je druhý díl, něco je i na papíře, něco už je i v klukách a druhý díl by se měli upgradeovat, že první díl je trošku estrádový a druhý díl bude mít trošku děj, aby to bylo už i jako citový a trošičku víc citový divadlo, samozřejmě. Jo, takže vy skončíte v oblečený jako v muzikálu v podstatě. Ne, to ne. Ne? To ne. No tak budeme doufat, že ne. The Roosters! Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na snoubu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a teď Jiří Rajniš. Come sei bella, più bella stasera, Mario. Splende un sorriso di stella negli occhi tuoi blu. Anche se avverso il destino domani sarà. Oggi ti sono vicino perché sospirar non pensar. Parlami d'amore, Mario. Tutta la mia vita sei tu. Gli occhi tuoi dimmi che illusione non è, dimmi che sei tutta per me. Chi sul tuo cuore non soffra più, parlami d'amore. Sul tuo cuor non soffra più, parlami d'amore.